slyšeli zvonění zvonů z Prostějova a my se o tomto městě něco povíme. Nachází se 15 km jihozápadně od Olomouce a 45 km severovýchodně od Brna, na západním okraji Hané, v severní části Hornomoravského úvalu, východně od Trhánské vrchoviny. Město se rozkládá ve výši 223 metrů nad mořem. Na jeho okraji protéká říčky Hloučela a Romže, žije zde přibližně 43 tisíc obyvatel. Historické jádro města je od roku 1990 městskou památkovou zónou. Takže první historická zmínka o vsi Prostějovice je z roku 1141. Od poloviny 13. století se vyvinula ve významnou trhovou ves. Sem byli pozvaní němečtí osadníci, kteří v místě dnešního náměstí Tomáše Garrigua Masaryka založili novou osadu. Na níž přešla práva osady původní. Bohužel i Prostějov potkal neštěstí a to, že se zřítilo letadlo na kostelní věž, ta neštěstí přežila a jeho zvony také. Ten nejstarší zvon, zvaný Velký, je dodnes jeden z největších zvonů na Moravě. Tak to by bylo pro toto všecko, já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji.